chci vám všem popřát hezké odpoledne. Jsme moc rádi, že jste přijali pozvání a přišli na dnešní opravdu výjimečnou a zvláštní bohoslužbu. Velikonoční bohoslužbu. Víme, že Velikonoce, tak jak je slavíme podle kalendáře, tak jsou až příští týden, ale příští víkend, ale z praktického důvodu volíme dřívější termín. Velikonoce v nás, když je uslyšíme, pravděpodobně nevyvolávají tolik emocí jako vánoční svátky. Ale troufl bych si říct, že je to tak trochu neprávem. Myslím si, že když víme nebo zjistíme, jak Velikonoce vznikly, co vlastně znamenají, co se stalo a co to pro nás znamená, tak tohle dělá z Velikonoc, abych tak řekl, svátek par excellence. Myslím si, že je to nejdůležitější svátek, nejdůležitější událost, která se na téhle zemi vůbec kdy stala. V podtitulu naší pozvánky vidíte otázku Starodávné příběhy opět ožívají? Možná si říkáte, jaké příběhy? Jak může starodávný příběh vůbec ožít? Chceme vás přesvědčit o tom, že může. Ale nechci už zasahovat do slov našich dvou řečníků, na které se moc těším a kterým taky přeji takový pokoj, pohodu, aby mohli to, co si připravili, nám všem předat. Těším se taky i na písně, kterých tady dnes bude trochu více. Většinu z těch písní koncipujeme jako společné. Takže kdykoliv tady uvidíte text na tom plátně za mnou, tak budeme moc rádi, když si zaspíváte s námi. A teď už vám chci popřát krásné, požehnané odpoledne.
vnímavý. Bez ohledu na rasu, na původ či na krásu, tu dobrou zprávu mají všichni znát. Snažíme se ze všech sil, aby každý pochopil, že Boží přítel se může. Jo, čau, ahoj. Ahoj, Lucko, kde jsou děti? Oni mi odešli normálně. Ne, teď dospívali, slyšel jsi to? To bylo nádherné, jako kdybych uměl plakat, tak na jí slza ukápne. Ale proč jsi přišel pozdě? Já jsem se tak zamyslel. Že jsme trénovali doma tu písničku. No jo, já jsem se ale tak úplně do ní zamyslel, že jsem potom nepřemýšlel. A co potřebuješ po dětech, Bertičku? Počkej, co jsem to vlastně chtěl. Berťo, co to máš vůbec tady? Jo, vlastně ano. Co, nějaký náhrdelník? Takový náhrdelník, doufám, že to nevadí, že mám jako náhrdelník. A já tam mám takový příběh a já bych chtěl ho dětem vyprávět. Doufám, že ten příběh je ale z Bible. No jasně, jednoznačně, úplně absolutně. Takže, milé děti, pokud máte už 3 ročky a je vám tak do 10, možná, Berťo, do 11, pojďte s náma nahoru s Bertíkem. Máme pro vás připravený příběh, který má Berťa na svém náhrdelníku. Tím směrem, jo? Tam. Zákon, kdo co kolem nás
Bible. Teď jste oni slyšeli písničku, jsme vám zpívali o Bibli. Troufám si říct, že většina z vás, nebo všichni, každý z nás už o ní něco slyšel. Někdo víc, někdo míň, někdo se v ní vyzná úplně třeba perfektně, někdo jenom zběžně, ale každý o ní slyšel. Co je to Bible? Je plná historie, jsou tam různá doporučení, sliby, rodokmeny, ale hlavně je tam spousta různých příběhů. Jak to souvisí s Velikonocemi? Jak příběhy v Biblii souvisí s Velikonocemi? Právě totiž, ať už dneska slavnost Velikonoc vypadá jakkoliv, tak v Biblii nacházíme první zmínky toho, proč a jak se slavili Velikonoce. Třeba Velikonoce jsou tady od toho, že, nebo od té doby, když národ izraelský, když byl v otroctví, ale začneme hezky od začátku, jo? Byl jednou jeden muž. Byl bohatý, byl odvážný a také zbožný. Ale svým způsobem byl nešťastný. Proč? Se svojí ženou nemohli mít totiž děti. Ten muž se jmenoval Abraham. Ale jednou Abraham dostal od Boha slib. Takové krásné ujištění, že bude mít spoustu vnoučat, pravnoučat, prapravnoučat a tak dále, a tak dále. A tak se také stalo. Ale jelikož Abraham měl už 100 let a jeho Sára žena měla 90, to je krásný věk, že? Mnozí z nás se ho ani nedožijí. Ale jak Bůh slíbil, tak se narodil tolik vytoužený syn. A ten syn se jmenoval Izák. No a ten měl děti a jeho děti měli další děti, však to znáte, jo? Ono to postupuje těmi generacemi. A určitě vám řeknou něco jména jako třeba Jákob, který později dostal přezdívku Izrael, nebo jeho děti Ruben, Simeon, Benjamin nebo Josef. A právě u toho Josefa bych se na chviličku chtěl zastavit. Ono totiž, Josef měl tolik sourozenců, že by mohli klidně sestavit fotbalovou jedenáctku. A ještě by jim zbyl nahradník. Úžasné. Nemyslíte? Kdo z vás by chtěl mít tak velkou rodinu? Ono není na to mít tak obrovskou rodinu, ale líbilo by se vám to? Jenže znáte to. Sourozenci. Ti sourozenci prodali svého brášku Josefa jako otroka do Egypta. I když měl Josef vlastně v Egyptě statut otroka, tak díky Bohu, kterému důvěřoval, a díky tomu, že se k lidem choval čestně, se nakonec stal mocný, bohatý člověk. Takový národní hrdina. Jeho vliv byl tak velký, že dokázal celou Jákobovu rodinu přestěhovat do krásné, bohaté a úrodné země. Jenže jak roky běžely, Josef zemřel a na to, co vlastně pro egyptskou zemi udělal, se zapomněl. Roky teda běžely a Izraelitů, těch potomků toho Jákoba a Josefa, přibývalo. Egypťané se nikdy nesmířili s tím, že do jejich země se nastěhoval cizí národ a že jich je víc a víc a už se cítili téměř ohrožení, protože měli úplně jiné zvyky, jiné náboženství, jiný životní styl, prostě úplně jinou mentalitu. A tak politika je krásná věc, udělali si z těch Izraelitů otroky. A roky běžely dál, nebylo to jenom 5 nebo 10 let, bylo to víc než 400 let, kdy Izraelité bydleli v té egyptské zemi.
A pak se Bůh rozhodl splnit slib, který dal kdysi Abrahamovi, že jeho potomkům, jeho dětem, dovolí návrat do země, kde kdysi žil, že jim dá novou zemi, že nebudou otroci. Už tehdy to bylo předpovězeno. Ale jak to udělat? Myslíte si, že by se Egypťané tak jednoduše vzdali levné pracovní síly? Ale Bůh, ten má svoje cesty. Takže po různých jednáních, po egyptských ranách, o kterých jste určitě mnozí slyšeli, přišel večer před dnem D. Bůh dává izraelskému národu přesné pokyny, co mají dělat. Dává jim pokyny, jak označit své domy, co připravit na večeři, jak se obléct a jak se připravit na cestu. Byla to opravdu velká noc, protože večer byli otroci a ráno byli bohatí a svobodní lidé. A aby nezapomněli na to, co se stalo tu noc, tak jim Bůh nařídil, aby každý rok tuto událost slavili. Svobodná zem. Tak končíš jednou lidu svému, přišel čas. Dnes z noci těše vytratí se každý z nás. Mává, mává nám všem svobodná zem. Já říkám rovnou každý, ať s tím počítá, že naše cesta ke štěstí je trnitá. Všem potomkům ukážem, že šanci má jen ten, kdo má dost kuráže. Mává, mává nám všem svobodná zem. A kdo se bojí vodou jít, ten podle tónu faraonu musí žít. Mává, mává nám všem svobodná zem. Ten starý příběh z Bible vám tu vykládám, ať každý ví, že rozhodnout se musí sám. Mává, mává nám všem svobodná zem, a kdo se bojí vodou jít, ten podle tónu faraonu musí. To vlastně končí příběh, na základě kterého slavíme ty židovské Velikonoce. Ale tady to ještě nekončí. V čase velikonočních svátků se totiž odehrála ještě jedna událost. Ale to se ovšem musíme v dějinách posunout o kousek dál, o pár staletí. Takže pojďme na to.
nad všemi králi král. Kdo silou bouře pohne i skálou, před kým se sklání úžasu schválou, je to král slávy nad všemi králi král. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi na místě mé, můj kříž si nesl sám, vydal si život svůj, aby byl svobodný. Za vše, co dal jsi mi, zpívám ti Ježíši. Kdo vrátí řády, kde z matky vládnou, sirotky přijme s otcovskou láskou. Je to král slávy, je to král slávy, kdo světu vládne pravdou a právem, jak slunce září v celé své kráse. Je to král slávy nad všemi králi král. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mé, můj kříž si nesl sám, vydal si život vše, co dál jsi mi, zpívám ti Ježíši. Beránku, buď sláva čest, sláva králi, jež hrob nemohl snést. Beránku, buď sláva čest, sláva králi, jež hrob nemohl snést. Beránku, buď sláva čest, Ježíši. Ježíš. Já myslím, že to jméno tady nemusím dlouze představovat, protože byl známý už tehdy, v tehdejší době, a myslím, že ho známe i dnes. Možná ve zkratce. Za zmínku určitě stojí dost zvláštní okolnost nebo dost zvláštní okolnosti jeho narození. Potom taky můžu zmínit z jeho dětství, že se učil u svého otce řemesla, takže pracoval vlastně rukama. Moc o této době zmínek nemáme v Bibli, ale můžeme usuzovat, že vlastně měl stejné dětství, takové obyčejné dětství, jako všichni ostatní. Jenže zvláštní věci se začaly dít až poté, kdy Ježíš v dospělosti začal učit takovou novou nebo nezvyklou životní filozofii. Například říkal lidem, chovejte se k sobě navzájem tak, jak chcete, aby se ostatní chovali k vám. Nebo další taková myšlenka,
Vím, že je pro vás normální milovat, mít rád lidi, kteří mají rádi vás, svoje kamarády a přátelé, a zároveň je velice jednoduché nenávidět někoho, kdo vás rád nemá. Ale on říká, já vám říkám, mějte rádi i ty, kteří vás nenávidí. A modlete se za ně. To už je těžší, že jo? A ještě jednu takovou třeba myšlenku. Říkal, odpouštějte druhým lidem. Odpouštějte jim hříchy jejich, čím se proti vám nějak provinili, něco nám udělali špatného. Protože když vy budete odpouštět, tak já vám taky odpustím vaše hříchy. To jsou silná slova, že? Ono není divu, že když tohle Ježíš prohlašoval, tak se vlastně společnost začala polarizovat. Jedni Ježíše milovali a druzí ho nenáviděli. Jedni byli tak nadšení z toho, co říká, chodili za ním, měli rádi jeho společnost, vyhledávali ho. Ale druzí, ti to nemohli vystát. Nemohli to prostě zkousnout. Tehdy sice nebyla žádná média, nebyl žádný Facebook, TikTok nebo co ještě dneska je, ale jeho pověst se šířila takovou rychlostí, že se z něho stal, můžeme říct, slavný člověk. Bye.
Ježíšova pověst a jeho vliv už byl tak silný, tak sílil, že se stával hrozbou pro tehdejší náboženskou židovskou politiku, bychom mohli říct. Dokonce už ho někteří lidé provolávali za krále. To už nechtěli ale tehdejší politici, židovští nebo náboženští činitelé akceptovat. Oni sice čekali, že se objeví nějaký nový židovský král, nějaký zachránce, který je vysvobodí z nadvlády Římanů. Ale takhle si rozhodně svého krále nepředstavovali. Vždyť nebudoval žádnou armádu. Činil dobře, pomáhal lidem, zachraňoval jejich životy, uzdravoval, měnil žebříčky hodnot lidí. Lidé ho čím dál tím více milovali a proto se židovská rada tehdy rozhodla pro radikální řešení. Musíme se toho Ježíše, krále Židů, zbavit. Nebylo to tak těžké. Stačilo pár obvinění falešných svědků a také přesvědčit místního prokurátora Piláta, aby schválil Ježíšovu popravu. Popravu během velikonočních svátků. Plnou slávy. V něm docházíme cíle víry své. Zlatem a stříbrem on nezaplatil. Pomíjivý nás nekoupil. Povolal nás do světla svého. Skrze něj máme přístup do bran nebeských. Jsme koupení krví beránka na místě zvaném Golgota. Otroky hříchu nemusíme déle být. Na kříži svůj život dokonal. Však z mrtvých vstal, od ruky hříchu nemusíme déle být. Milujeme, ač nevidíme, věříme v něj a já sám. Nevýslovnou radostí plnou slávy. V něm docházíme cíle víry své. Zlatem a stříbrem on nezaplatil. Pomíjivý nás nekoupil. Povolal nás svého. Skrze něj máme přístup dobrý.
nemusíme déle být. Na kříži svůj život dokonal, třetího dne však z mrtvých vstal. Otroky hříchu nemusíme déle být. Otroky hříchu nemusíme déle být. Ježíš zemřel velmi krutou smrtí. Smrtí na kříži spolu se dvěma zločinci. Ježíš, ten Ježíš, který byl tak laskavý, měnil životy lidí, pomáhal, uzdravoval, tak ten musel zemřít. Dokonce prohlašoval, byl tak dobrý, že prohlašoval takové věci, jako když ti někdo ukrade košili, přidej mu k tomu i kabát. Když ti dá někdo facku, tak mu nastav i druhou tvář. A nebo když tě žádá někdo, aby si s ním někam šel, a to by se zrovna nechce, jdi s ním. A jdi s ním ještě mnohem dál, než tě žádá. Takový byl dobrák. A přesto umírá způsobem, kterým se popravovalo za ty nejtěžší zločiny. Vidím kříž a na něm člověka. Jak z bolavých ran krev vytéká. Jeho oči se upřeně na mě dívají a slzy naplněné láskou mu po tváři stékají. Náruč má otevřenou do kořán. Tam se nikdo z nás necítí sám. Zastavím se, nebo jdu dál. Zasáhne mě to, nebo si toho nevšímám. Přesto na něm Ježíš umírá a svou nebeskou slávu pozbývá. Svůj život za můj vyměnil. Zdali jsem to vůbec pochopil. To srdce už dotlouklo, puklo pod tíhou vin. Ten člověk byl opravdu Boží syn. Golgoty zaznívá hlas jemný a tichý. Otče, odpustím. Oni nevědí, co činí.
Ten příběh nekončí zas tak smutně, jak se zdá. Ježíš totiž nezůstává mrtvý, ale je vzkříšený. Není to jenom někdo, koho kdysi dávno znalo jenom několik lidí nebo nějaká část lidí, populace, ale mluví se o něm dneska, mluvilo se o něm před 100 lety, před 1000 lety a bude se o něm mluvit dál. Jak to? Píšou se o něm knihy, točí se filmy, vedou se různé diskuze, píšou se různé práce. Jak je možné, že na Ježíše se už dávno nezapomnělo? Co bylo na jeho životě tady na zemi, to, že tady žil a umřel, co bylo na tom tak fascinujícího a zvláštního? Co bylo na tom tak důležitého, že kvůli tomu máme i státní svátky? Určitě znáte třeba příběh Jana Husa nebo Jana Palacha. Taky zemřeli. Zemřeli pro něco, v něco, v co věřili, nebo doufali, že se stane, nebo chtěli taky možná předat nějaký vzkaz tím svým činem. A Ježíšův případ má daleko hlubší význam. Proč? Hlubší díky tomu, jaké měli rodiče. Všichni víme, že Ježíšova matka se jmenovala Marie a Bůh, jeho otcem byl Bůh. Zní to neuchopitelně, otcem byl Bůh. Nedokážem si to představit, ale věříme v Biblii a tak to máme napsáno a tak tomu věříme. Právě tato skutečnost, že se narodil jako člověk, jako Bůh, má velký vliv na to, proč je Ježíšova smrt tak důležitá, že zemřel ochotně, bez nějakých protestů, bez nějakého vzpouzení se jako zločinec. My lidé děláme chyby. Kdo z vás ještě neudělal žádnou chybu? A nemyslím tím takové chyby, že třeba, já nevím, ztratíme klíče. Že? To se může stát každému. Nebo třeba někdo zapomene dětem zaplatit v družině oběd. Jo, tak děti jsou hlady, no je to chyba, no děti to vydrží, že? Protože nějaký půst je taky zdravý, že jo? Nebo může to být taky chyba, že, já nevím, držíme skleničku, náhodou ji upustíme, rozbije se. Ale o takových chybách možná nechci mluvit. Děláme ještě jiné chyby a říká se jim hříchy. Co si představit pod pojmem hřích? Já třeba jsem si vždycky představoval, že hřích je něco takového velkého, jako že někoho zabijeme, jo? Nebo něco ukradneme, a, nebo nějaký podvod uděláme veliký. Ono ale hříchy jsou taky takové, co se nám odehrává tady v hlavě. To, co, nad čím přemýšlíme, to taky není někdy zrovna jako férové, čisté a košer, že jo? Třeba závist, pohrdání, nějaké nevyslovené nadávky. Kdo z vás už se s tím setkal? Někde uvnitř v nás to je, prostě si nemůžeme pomoct. S hříchem se, dovolím říct, setkal každý z nás a hřích udělal každý z nás. Proč o tom mluvíme, zrovna o hříchu a o Ježíšově smrti a o tom všem? Ono totiž existují zákony. Mám tady nadpis zákona pořádek, dalo by se říct. Možná někdo ví, že to je nějaký seriál americký, mě to tak jenom evokovalo. Ale krásně to vystihuje to, že zákony tu jsou proč? Proto, aby nezavládl chaos, aby byl pořádek. Třeba i veme si ten omílaný dopravní zákon. Jo, prostě, kdybychom neměli ty pravidla, tak se na té silnici daleko asi nedostaneme, že jo? Možná někdo šikovnější a silnější by proklíčkoval, ale asi by to často končilo špatně. Existuje taky jeden boží zákon, takový vesmírný zákon, dalo by se říct. A ten zní velice krátce a jednoduše. A říká, trest za hřích je smrt. Zase to zní morbidně, že jo? A je to tak, ale když děláme špatné věci, máme jako trest za to smrt. Tady je prostor pro námitku, přece umírá každý, že jo? Na tom není nic zvláštního. Ano, každý umírá, je to pravda.
Ano, každý z nás někdy zhřešil. Vlastně už se rodíme s tou vadou hříchu. Nikdo z nás nezná nějaký jiný svět. Je to jako, když se někdo narodí s vadou zraku. Narodí se od narození, je prostě slepý od narození. Jak mu chcete vysvětlit, jak vypadá krásná modrá obloha, na které plují bílé mráčky a vítr, jak je honí, tak oni nemění svůj tvar? Nebo mu vysvětlit zataženou oblohu, kde jsou těžké černé mraky a už vidíte, jak už to spadne. Každou chvíli ta voda začne padat z nebe. Nezbývá mu nic jiného, než vám věřit, než prostě důvěřovat tomu, co říkáte. Stejně to máme my se smrtí. Neznáme nic jiného, než narození a smrt. Neznáme, že by mohlo existovat něco jiného. Nikdo z nás to nezažil. Ta smrt je nedílnou součástí našeho života. Ale přesto existuje něco, co má sílu ten zákon trest za hřích je smrt, změnit. Něco, co my, tobě, vám, nám, všem, dává naději. Nabízí nám amnestii. Ten rozsudek trestu smrti nakonec nenabude právní moci. Jak je to možné? Já vám povím další příběh. Byl jednou jeden král. Ten si žil spokojeně ve svém království, se svou rodinou, měl určitě nějaké poddané, žilo se jim krásně. Čas od času se ale začaly ztrácet věci. Byly to věci něco jako třeba zlatý náhrdelník, diamantový prsten nebo takové vzácné šperky. A stávalo se to čím dál častěji. A král si řekl, to přece nemůžu tak nechat. Já tady nestrpím žádného zloděje v mém království. A tak se rozhodl, že zloděje potrestá 30 ranami bičem. A tak čas plynul dál a pořád se ztrácely ty věci. A král chtěl přijít na to, kdo to je. A jednou se tak taky stalo. Jednou večer našel u své matky v ložnici takovou krásnou starobylou truhlu a když ji otevřel, tak tam všechny ty věci, které se ztratily, našel. Co teď? Já přece nemůžu svoji matku takhle strestat 30 ran bičem. Ona to nepřežije. Co mám dělat? A taky nemůžu porušit svůj slib, jsem král. Jak to vyřešit? Chvilku přemýšlel a pak říkal, zbičujte mě, já vezmu vinu za svoji matku. Dovolím si takové malé srovnání s tím příběhem. Zákon. Jaký je zákon v tom příběhu? 30 ran bičem. Jaký je zákon boží, zákon vesmíru? Trest za hřích je smrt. Kdo je ten vydavatel zákona? V příběhu je to král. Kdo je vydavatelem zákona? Bůh. Kdo je viník? Kdo je ten obviněný? Matka, maminka, krále. A v našem případě jsme to my. My jsme ti, kdo porušili zákon a zhřešili. A rozsudek soudu? Matka je vinna, 30 ran bičem. Já jsem zhřešil, my jsme zhřešili. Trest smrti. Kdo má právo zrušit toto soudní rozhodnutí? Trest, který má být vykonaný. Kdo má na to právo? Kdo má právo říct, no tak dobře, tentokrát to necháme tak a příště už si dáme pozor, příště už to budeme vyžadovat. Nikdo. Nebo vlastně někdo má. Ten, který ten zákon nařídil, ten může říct, dobře, tentokrát to necháme být, ale nikdy to neudělá. Proč to neudělá král nebo Bůh? Proč nezruší nějaký zákon o trestu nebo ten trest, proč nezruší? Jak by to potom fungovalo? Jak by to království
bylo, jak by se věřilo takovému králi, jak by to bylo v našem vesmíru, v našem světě, bylo by to strašně zmatečné, bylo by to nespravedlivé. Jednou by to platilo, po druhé ne. A králi a Bohu z Bible by nikdo nevěřil. A tak ještě jiné řešení. Král se rozhledne a řekne, ty, pojď, vezmeš tady, ten trest bude vykonaný na tobě. Necháš se zbičovat za moji matku. Jako, co si pomyslí lidé o takovém králi? To přece nejde. Jediné řešení, jak uplatnit ten zákon a trest, je říct v příběhu Já král, řekne, v Biblii se to říká Já Bůh, já zákonodárce to beru na sebe, já umřu. Já se nechám popravit za lidi a i za ty, co ve mně věří, i za ty, co se ještě narodí, i za ty zemřu. A až jednou bude soud, tak Ježíš může říct, já jsem ten trest za ty jejich hříchy vzal na sebe. Já jsem za ně zemřel. A ukáže ty ruce, ve kterých budou ještě jizvy od hřebíku, jak byl přibity na kříž, a řekne, jsem to já. A řekne třeba, toho já znám, to je můj kamarád, kamarádka. A do toho závěru od prokurátora nechá napsat, v pořádku, vyřízeno, zaplaceno. Proto máme státní svátek. Proto je Ježíšova smrt tak významná, úžasná, mluví se o ní dodnes. Proto je tato událost pro nás i radostná, plná naděje a takového obdivu za to, co pro mě, pro tebe Ježíš udělal. On zemřel proto, abych já mohl žít. Zní to jako klišé, říká se to často. Možná, ale je to pravda. Je to tak. Před námi je ještě týden, než budou velikonoční svátky. Jak prožijeme Velikonoce? Vzpomeneme si na to, co udělal Ježíš? Vzpomeneme si na něj? A ty Velikonoce prožijeme úplně s jiným vědomím? Co to pro můj život znamená? Před námi jsou ještě další písničky a přemýšlejme o tom, co uvidíte na plátně, co můžete zpívat, o těch slovech, protože ty nás povedou dál, aby jsme možná v našich životech něco měli chuť a sílu změnit a prožívat radost úplně jinak. Thank you.
cesta vede, já ji znám. Vzácná milost, Pane můj, že já s tebou mohu jít. Sám v bídě zmírám, teď jsem tvůj a vírou smím tě zřít. Úzkost mírní, milost tvá, před ní se ztrácí strach. Můj život opět nový smysl má, vždyť sám jsi mý světlem v tmách. Má pouta rozvázal, já volný jsem. Můj Bůh, můj král, se stává vítězem. Jak rozbouřené moře vládne kolem nás. Ta nekonečná láska, milost úžasná. Rozerván. Tvá milost je mým lanem záchranným, jsem k tobě připoután. Má pouta rozvázal, já volný jsem. Můj Bůh, můj král, stává vítězem. Jak rozbouřené moře vládne kolem nás. Ta nekonečná láska, milost úžasná. Má pouta rozvázal, já volný jsem. Můj Bůh, můj král, stává vítězem. Jak rozbouřené moře vládne kolem nás. Ta nekonečná láska, milost úžasná. Jak vzácná milost, Pane, já s tebou mohu jít. Já v bídě zmírám, teď jsem tvůj a vírou smím tě zřít. Toužím s tebou navždy být.
lásce tvé mohu věčně žít. Možná, když jste tady vstoupili do téhle místnosti a všimli jste si tady téhle z té výzdoby, tak jste si řekli, nevím, co mi to má ve mně evokovat. Ale vy, kteří jste četli pozvánku a viděli jste tam takovou nabídku, že i každý z nás může nějakým způsobem projevit dobročinnost, tak asi víte, proč to tady je. Možná jste si řekli, co má dobročinnost společného s Velikonocema, ale má hodně. My jsme tady slyšeli od našich dvou řečníků, vlastně, co jsme dostali, jaký dar obrovský jsme v Ježíši a v jeho oběti získali. A je to něco úžasného, něco, co netrumfne nikdo ničím a nikdy. Vůbec nikdy. Ale určitým, řekl bych velmi slabým odvarem, může být to, že i my můžeme obdarovávat druhé lidi. A právě na Velikonoce, my jsme zvyklí na ty Vánoce, že tam ty dárky, to tak nějak jakoby se k tomu váže, je to takové přirozené, ale Velikonoce? A myslím si, že právě jako dar, který dostaneme, který jsme dostali, můžeme i takovýmto způsobem nějakým alespoň trošičku oplatit. Moc se mi líbí jeden citát. Lidé dobročinní podobají se kvetoucím stromům, z jejichž květů včely opakovaně sbírají med, ale kterým proto ovoce nechybí. Já si myslím, že to je velká moudrost, že kdo dává, tak ještě více má a ještě více dostává a neubývá mu. A já vám chci proto za vaši štědrost poděkovat. Chtěl bych připomenout, a možná vy, kteří jste si nevšimli na pozvánce, byla možnost nějakým způsobem přispět uživatelkám azylového domu Sára Svrytku Místku. A protože tam jsou jak ženy, maminky, tak jsou tam taky i děti, tak možná právě proto vidíte tady dárečky, plyšové hračky, ale taky i různá kosmetika, prášky a další věci, které mohou ženy a děti využít a potřebovat. A jsem moc rád za to, že jste mohli, že jste přispěli. Protože není to jenom tady za mnou, ale je to i tady na stole. Pak jste si možná ještě i u vchodu všimli takové kasičky, do které můžete přispět, protože chceme ještě koupit potom ložní prádlo pro ně. A takže vy, kteří jste to ještě nestihli, tak klidně po skončení můžete buď tady dát ještě ty své dárky, které jste přinesli, ale anebo taky i přispět finančním darem. Dokonce, kdo nemáte hotovost, je tam i QR kód, takže můžete i přispět tímto způsobem. Aby se nikdo nemohl vymluvit, že chtěl, ale nemohl. Takže i takhle to můžeme udělat. Ale my jsme moc rádi taky, že dnes tady s námi jsou přítomné dvě výjimečné ženy. A já bych je chtěl tady pozvat k sobě nahoru, protože je to, a teď bych poprosil, aby přišla vedoucí toho azylového domu paní Jana Doricová. Můžeme ji přivítat mezi náma. A chtěl bych tady taky... Odpoledne, hezké. Chtěl bych tady taky pozvat paní Simonu, která je uživatelkou azylového domu. Taky mezi námi vítám. Já jsem velmi vděčný za to, že jste přišli, jednak protože je třeba to odvést, ty dary. Já jsem se už bavil tady s paní vedoucí, že mají tady s manželem dvě auta pro jistotu, takže já myslím, že to nějakým způsobem snad pozbírají.
Já bych si dovolil vám dát nějaké otázky. Nejdříve bych začal paní vedoucí. Mě by velmi zajímalo, a myslím si, že i mnohé z nás, jaké je vlastně poslání toho azylového domu Sára a kdo vlastně za tím stojí, kdo ho provozuje? Takže ještě jednou hezké odpoledne. Moc děkujeme za pozvání a za ten nápad. To středisko patří pod Slezskou diakonii, což je nezisková organizace, která se věnuje všem lidem, kteří potřebují v různých oblastech pomoc, ať už postižené osoby, nebo osoby bezdomová, nebo seniori a podobně. A naše středisko se zabývá osobama bez přístřeší anebo ohrožené ztrátou bydlení, takže poskytujeme 4 sociální služby. Jedna z nich je právě azylový dům pro maminky s dětmi. A posláním toho domu je buď předcházet té ztrátě bydlení a v případě, že už k ní dojde, pomoci projít s tím klientem tu cestu tak, aby znova to samostatné bydlení našel a mohl ho mít a zvládl to. Děkuju. Aby jsme si představili, kolik vlastně jakoby uživatelů jste schopni prostě jim v dané chvíli pomoct a jaký je, řekněme, nejčastější jakoby příběh těch uživatelek toho azylového domu? Tak říkala jsem, že poskytujeme 4 služby, ta jedna je pro maminky s dětmi, tam je 8 matek a až 18 dětí se tam vleze. A co se týká samostatných žen, tak tam může být až 11 žen najednou. Pak poskytujeme noclehárnu pro ženy, tam může každou noc využít 6 žen tuto službu. A sociální rehabilitace není pobytová služba, ale je poskytována právě v běžném prostředí, v běžném bydlení, tak aby předcházela a pomáhala neztratit to bydlení. A ještě byla vlastně pod otázka... Jaké jsou ty příběhy nejčastější? Nejčastější příběhy. Jako, asi se to nedá zhrnout úplně v nějaké jedné větě, ale každopádně myslím si, že ty příběhy pojí to, že ti lidé jsou sami. Nemají nikoho, kdo jim podá tu ruku a potřebují tu službu. A mají společné různé závislosti samozřejmě, pak mají společné to, že jim někdo hodně ublížil, ať už v dětství, anebo v té dospělosti, ať už se jedná o tu maminku nebo samostatnou ženu, ať už se jedná o ty děti, anebo i jejich třeba partnery. Děkuji moc i za ten popis, abychom si dokázali představit vlastně, čím vším si lidé mohou procházet. A ještě mám tady poslední otázku. V té vaší práci, co vás nejvíce těší, co dává největší radost a na druhou stranu, co zase vás nejvíc trápí? Tak to trápení je hlavně o tom, že tím, že ty lidi máme rádi, všichni si myslím, že co tam pracujeme, děláme tu práci s radostí, vážíme si toho, že pracujeme v organizaci, která je křesťanská, která vlastně ty hodnoty nastavuje tak, abychom se ke všem lidem stavili jako k Božímu stvoření. A to trápení je v tom, když ten klient nechce si nechat pomoct. A my bychom mu pomoct dokázali, ale potřebujeme jeho spolupráci, tak to je asi nejtěžší bod vždycky, než ta klientka přijde na to, že vlastně pomoc potřebuje a než si to přizná. A to, co nás těší, já bych řekla, že to je hrozně moc, ale třeba i to, že najdeme vlastně v rámci té společné cesty pár hezkých okamžiků, najdeme možnost, jak rozveselit to dítě a myslím si, že i na té cestě, když potkáme právě lidi, jako jste vy, tak to nás taky těší, že se někdo tou problematikou vůbec zajímá, že někoho napadne udělat sbírku. Takže moc děkuji tímto. Perfektní. Taky děkuju moc i za tohle sdílení. Já bych se teď obrátil tady k paní Simoně. Pokud to není pro vás jako moc osobní, dokázala byste nám říct ten svůj příběh, jak jste se vlastně dostala do toho azylového domu? Ano. Tak já vám přeji všem hezké odpoledne. A k azylovému domu Sára jsem se dostala tím, že... že mě vyhodili z bytu skrze bývalého přítele, který byl narkoman. Bydlela jsem 3,5 roku sama, pak si mě našel. Chtěl zabít mě i děti. Nakonec mi vystěhovali, protože sousedi si stěžovali na noční klid, že prostě porušuju noční klid, přitom jsem volala o pomoc. V
Ostravě jsem nikde našla volný azylový dům, kde bych mohla být se třema dětma. Tak jsem nakonec volala na azylový dům Sara a ti mi řekli, ať přijdu na druhý den. Tak jsem přišla a hned mě ubytovali, že prostě můžu. Za to bych jim chtěla i paní vedoucí moc poděkovat a hlavně to, že mi dávají sílu, jak psychicky, tak prostě i fyzicky, prostě jsem se dala dokupy, hlavně děti, protože se báli, báli se každého, nechtěli jít prostě za pracovníkama, nechtěli prostě být s nikým jenom se mnou. Nakonec paní sociální mi hodně pomohli, hlavně paní, chtěla bych poděkovat hlavně paní Pohlové za to, že prostě mi pomáhá ve všem, že se prostě můžu svěřit i paním sociálním, prostě co sedí na vratnici, že prostě když mám problém, tak si tam můžu sednout, povykladat si, pomůžou mi prostě. A to je asi. Jo, super. Jsme moc rádi. Já jsem tam měl druhou otázku, jak konkrétně vám pomáhají, a to už jsme slyšeli. Jenom bych se s dovolením zeptal, kolik mají let děti? No, mám 3 děti. Mm-hmm. Jedna dcera má 6 let, která půjde teďkom do školy. Mm-hmm. Druhá má 4 a třetí má 3. Takže tak to je krásné. Já jsem se tady, jak jsme se spolu bavili, ptali, jestli mám říkat slečna nebo paní, a když jsem se dozvěděl, že má 3 děti, tak jsem opravdu musel smeknout. Takže moc děkuju za sdílení. Možná ještě taková poslední věc, co vlastně by vám jako nejvíce pomohlo, jako když si tak představíte, co, jak byste chtěla do budoucna, jestli je nějaká konkrétní věc, která by vám dokázala významně pomoct. No tak teď by mi asi hodně pomohlo, protože se budu stěhovat. Asi materiální pomoci prostě do bytu a... A do samostatného bydlení někde? Ano, kteří mi našli azylový dům Sara. Super. Perfektní, je to hezká tečka a taky i otázka možná na nás, protože možná bychom někteří dokázali nějakým způsobem pomoci i právě to vybavení bytu. Takže já bych vám chtěl, dámy, oběma moc poděkovat. Jednak za to, že jste tady obě přišli, jinak paní vedoucí za práci. Já si myslím, že to taky není jako jednoduché. Tahle práce určitě, vy, kdo děláte v těch pomáhajících profesích, tak víte, že to je někdy ubíjející, ale taky chci moc myslet i na vás, aby ta práce a vlastně i to, ať už se poskytuje, nebo se taky vlastně užívá, aby měla smysl, aby měla dobré konce, dobré příběhy, aby člověk, který se ocitl někde zrovna v těžké chvíli, aby našel cestu východisko, a moc přeju i vám v tohle oblasti. Než mi odejdete, mám pro vás ještě kytičku za odvahu, že jste přišli. Takže... Ještě jednou chci poděkovat i vám, kteří jste ochotně přispěli i k tomuto, aby jsme mohli jim něco taky i dnes odvést a poslat. Děkuji vám všem. Se zdá být cesta příliš zlá,
jindy zas, jak růže mi bez trní posetá. Připadá mě strach, že samotná jdu tmou, v tom zastavíš mě, překvapíš zas lásku svou. Můj život v rukou máš, v mém srdci strach se ztrácí, jen když se spoléhám, že nejlíp víš, jak dál jít mám. Můj život v rukou máš, má jistota dál sílí, tak ráda jsem, že hlas svůj smím přidat k vám nebeským. Šťastná jsem, že sám ne v rukou máš. Neví nikdo z nás, co zítřek přichystá. Jasný bude plný krás, či sáska nejistá. Však vnitro mé ty znáš a navracíš za smír. Já vroucně prosím původcem, ty dál buď mým. Můj život v rukou máš, v mém srdci strach se ztrácí, jen když se spolehám, že nejlíp víš, jak dál jít mám. Můj život v rukou máš, má jistota dál sílí, tak ráda jsem, že hlas svůj smím přidat k vám. Šťastná jsem, že sám ne v rukou máš. Už nebojím se stínu projít údolím, když Pán Ježíš mě hlídá, má v rukou. Promise.
Mám radost z toho, že i děti měli hezký čas, že mohli prožít ten příběh po svém, jak jsme mohli vidět i z toho videa. Náš program je téměř u konce. Před náma je poslední píseň, kterou bychom si chtěli spolu zaspívat. Doufám, že tak, jak jsme měli otázku, jestli ty starodávné příběhy opět ožívají, tak věřím, že opět ožily v tom vyprávění, které jsme mohli slyšet. Že jsme si mohli opět uvědomit, jaké byly ty starodávné Velikonoce, ta Velká noc toho vyjítí z Egypta. Jaké vlastně rozuzlení měly Velikonoce v životě Ježíše Krista, v našem životě. A že to neskončilo všechno křížem, ale že to skončilo otevřeným hrobem. A tím i naději pro nás všechny. Věřím, že toto poselství si všichni odsud odneseme a budeme ho moct prožívat ve svých životech nejenom o Velikonocích, ale opravdu každý den. A to by bylo velkou radostí nás všech. Chci vám ještě jednou poděkovat, že jste přišli. Bylo nám s vámi dobře, věřím, že i vám s námi. Chtěl bych poděkovat taky všem aktivním, kteří účinkovali. Ty, které tu šlo vidět, to znamená zpěváci, naši řečníci, ale i ty, kteří moc vidět nešli. Někdo, kdo se staral o děti, potom tady ještě v té vedlejší místnosti, k tomu se ještě dostaneme. Zkrátka, všem chci poděkovat za to, že jsme mohli vytvořit toto hezké sejítí a věřím, že v našich životech to bude přínos do našich životů. A teď už zvu zpěváky k naší poslední písni. Také my.
štěstí, dej nám krásu a taky pláč nám dej. Jen tou tíhou temných časů už nás netrestej. Svou vínou lásku dej nám, o Pane náš, ať jsme tvůj zástup. Přej nám, o Pane náš, ať líp se dýchá. Dej nám, o Pane náš, ať moc nápíchá, nedusí život náš. Náš nebeský Pane, my ti chceme děkovat za to, že jsme mohli prožít hezké odpoledne. Nejenom proto, že jsme se sešli s našimi přáteli, nejenom proto, že jsme mohli taky i projevit dobročinnost, nejenom proto, že jsme mohli zaspívat, ale Pane, proto, že jsme si mohli uvědomit, co jsi pro nás udělal. Všichni, jak jsme tady bez rozdílu, tak náš život neskončí dobře. Jedině, když se pevně chytíme tebe a když tě přijmeme a uděláme z toho obyčejného velikonočního příběhu, který se stal hodně dávno, svůj osobní příběh, když z tebe uděláme svého osobního spasitele, pak náš život bude zcela jiný a náš závěr bude zcela jiný. A my ti za to, Pane, děkujeme. Za to, co jsi pro nás jako pro lidi udělal. A prosím, ať nikdo z nás nepřijde o tuhle šanci, o tuhle možnost, která je v tobě. Děkujeme ti za to. Amen. Jsme moc rádi, že jste přišli, protože mimo jiné, co už jsem řekl, tady vedle máme připravené pro nás všechny pohoštění. Budeme moc rádi, když zůstanete, protože abychom se dokázali i vcítit do těch starodávných Velikonoc, tak máme tady dokonce tak i toho beránka, kterého si dříve pekli, který byl před obrazem na to, co se v budoucnu stane. Takže vy, kteří máte možnost a vyloženě nespěcháte, prosím, zůstaňte. Dejte nám jenom pár minut, než to tady všechno nachystáme a určitě u dobrého jídla, dobrého pití můžeme si spolu sdílet své příběhy, tak, jak prožíváme ty své životy. Takže neodcházejte a zůstaňte ještě chvíli s námi. Přeji vám i při tom jídle hezký zbytek dnešního odpoledne. A příště zase se těším na shledanou.